jsou asi 2 ráno a my už tady 2 hodiny stojíme před barákem a prostě čekáme, jestli se dostaneme domů. Dneska jsme měli úplně super líný ráno, ale stejně máme v plánu jenom Sagradu Familia, která se nachází 10 minut od našeho bytu. Sagrada Familia, asi nejznámější stavba Barcelony a nejznámější stavba Gaudiho, má být dokončená 2026, to je to, co říkají, jak vidíte, jsou tady všude jeřáby a tak, takže ta stavba je pořád v procesu. Sagrada Familia je přímo stanice metra, takže kdekoliv ve městě budete, dojedete sem metrem úplně jednoduše. Jak můžete vidět, klasický vstup 15 éček pro studenty za 13, jestli je vám méně než 11, tak 0, seniori za 11, a když je vám méně než 30, tak taky za 13, takže jako studenti. Takže když to objednáte online, tak je to levnější a taky se vyhnete té strašlivé frontě, kterou jsme před chvílí stáli, tak to jdeme koupit. Lístky jsme si koupili teda nakonec díky Wi-Fi McDonaldu, který je hned vedle Sagrády, takže tam můžete využít free Wi-Fi, která je mimochodem v Barceloně v podstatě nedostupná, protože nikde tady Wi-Fi není. Jestli budete kupovat lístky do Sagrady Familie, kupte to online, kupte si to předem, protože rovnou si vybíráte, v jaký čas přijdete. Můžete si díky tomu naplánovat i v pohodě celý zbytek dne a hlavně teda nemusíte čekat tu frontu. Jinak pro ty, co si koupili základní vstupní, tak jako jsme to udělali my, máte ještě muzeum v ceně, takže se nezapomeňte jít podívat ještě dolů. Sagrada Familia má 18 takových hlavních věží, 12 z toho jako 12 apoštolů, 4 jako 4 evangelia, 1 pro Panu Marii a ta nejvyšší s křížem nahoře je věnována Ježíšovi. Stavbu začali v roce 1883 a předpokládaná doba dokončení 2026, což je cca 150 let. No nic, vítejte v Sagrada Familia. Já nejsem zrovna ten, který by se zajímal úplně nějak extra o historii nebo architekturu, ale majestátnost téhle stavby si myslím, že ohromí úplně každýho. Opravdu mi spadla pusa a upřímně mě tak trochu mrzí, že se o historii nebo architekturu nezajímám o něco víc. The best burger, Bacoa. Yeah, that's true. There's the party for tourists. Yeah, but if you want a nice party, you go on Magba. There is a skater, there is good girl. You can smoke weed, you can drink nice beer. Just have a look at the police. What is it? Magba? Magba Museum. It's the like underground area. Mamba? Magba. It's in the Raval, in that area over there. Okay. Funky crew Italia, Ukrema, Magbar. Rádi bychom shrnuli dnešní den. Vydali jsme se sice pozdě na Sagrada Familia,
což je majestátní stavba. Naprosto úžasná. Naprosto úžasná. 13 Eček, základní vstupný. Základním vstupným přichází muzeum. Se základním vstupným přichází velká zodpovědnost. Se základním stupněm přichází muzeum, který je pod Sagradou Familiou. A potom jsme šli na happy hour do baru Sugar Bar. Abych byl upřímný, nám jsme si dali mojita, Long Islandy, všechno za 3 eura. Potom jsme se dali suprovýho burgera a teď už jsme na cestě domů. O tom, jak dopadne páteční noc, nemáme ani tušení, ale přejeme vám, ať se máte nejlíp a ať se daří. Jediná nevýhoda couchsurfingu je, že se třeba uprostřed noci nedostanete domů.